Herobrine. Řekl bych, že každý z vás zná Herobrina. Lidi říkají, že to je fake, nebo že si to ten člověk jenom vymyslel. A já jsem tady od toho, abych to trochu probral. Protože si nemyslím, že Herobrine musí být 100% fake. Jak člověk udává, který poprvé viděl údajně Herobrina, popisoval to tak, že hrál na špatnou kvalitu kvůli tomu, že měl slabý počítač. Procházel se krajinou, lesem a v dálce viděl něco a myslel si, že to je kráva. Tak už šel zabít. Potom zjistil, že to nebyla kráva, ale byla to nějaká postava. Screenshot, který vidíme na obrazovce, byl samozřejmě rozmazanější, ale ono to je udělané tak, aby to bylo ve větší kvalitě, aby to z toho šlo víc poznat. A tam vzadu vidíme postavu s bílýma očima. Člověk, který to dal na fórum, tak se s lidma prostě bavil a napsal mu na e-mail jeden člověk, že něco takového taky viděl, tak se o tom začali povídat, ale zrazu fotka Herobrina se smazala z fórum a někdo napsal tomu člověkovi stop. A když rozklikl ten e-mail účet, tak mu to napsalo, že ten účet neexistuje. Proč by mohl Herobrine reálně existovat v dřívějších dobách nebo klidně v novějších? Kvůli tomu, že by to mohla být chyba. V každé hře se může vyskytnout chyba. Takže i tohle by mohla být chyba. Teď si podle mě všichni říkáte, proč by to měla být chyba. No, v dřívějších dobách, v Minecraftu, v jeskyních měly být Steveové, vlastně duchové, kteří vypadají jako Steve, kteří by se vám někdy zjevovali v jeskyni. Nakonec to ale do Minecraftu nepřidali, ale mohla se vyskytnout chyba, že něco takového omylem přidali a nevěděli o tom, ale bylo to něco, že nebyli jen v jeskyních. Teď si zase říkáte, ale proč by ten Herobrine dělal různý, že by ničil listy a dělal tunely? No, to vám hned řeknu. Na obrázku vidíte 2x2 tunel. Většinou to býval i jeden blok tunel prostě. A bylo to vždycky údajně v jeskyních nebo v horách. A právě že ty jako kdyby duchové by vám měli pomáhat těžit, takže by to mohla být právě tahle chyba. A prostě ty listy by nějak kvůli tomu bugu prostě nějak mizely, jo? Prostě nějaký bug. A tím pádem si myslím, že něco takového fakt v Minecraftu bylo. Něco jako Herobrine podle mě existuje. Jako další zajímavou věcí je video. YouTuber Chipseek vydal video ze survival serveru jejich. Jejich fanoušek si všiml, že v pár záběrech jde vidět Herobrine. Tady video, co vidíte na obrázku, fakt stojí za skouknutí, takže se na ně koukněte. A já bych to chtěl tohle taky trochu rozebrat. Proč bych chtěl ale rozbírat nějakého cizího youtubera? No, protože to je důkaz, že Herobrine není fake. On prostě hrál survival a na tom videu je, že ho spatřil. Dal tam list, že je na serveru prostě sám a ukázal prostě, že je prostě na serveru sám a ukázal pluginy, které tam jsou, které prostě, aby tam, že jo, třeba něco, co přidává Herobrina, nebylo. A tady máte fakt silný důkaz. Okej, okay. Kde jsem ho tu viděl? Já jdu prohlédat bara, já to seru. Já, u jaký situace jsi ho viděl? Oh, oh, oh!
U jakého situace jste ho teď, viděl? Teď, co teď, teď tady byl, teď tady byl, teď tu byl. Já doufám, že vám tohle jako důkaz stačí. Podle mě je to prostě důkaz, že Herobrine není výmysl a tak je to důkaz, že Chipsík nelže a že tohle to bude asi reálný případ. Takže tohle je moje shrnutí prostě. A jako poslední je tady můj názor. Můj názor na tohle je, že Herobrine prostě existuje, protože já sám jsem ho jednou střetl, nebo nepotkal jsem ho přímo, ale zkoušel jsem se zahrát hodně starou verzi, kde byl spatřen Herobrine. Potom jsem si udělal screenshot, podíval jsem se na ten screenshot a viděl jsem tam postavu v dálce. Ten screenshot ale nemůžu najít, bohužel. Takže můj názor je, že Chipsík nelže, že Herobrine existuje, nebo existoval. A proč by existoval? Kvůli tomu, že od 1.16 není napsaný nikde. V každý, když byl update každý verze, tak tam bylo napsaný removed Herobrine, odstraněn Herobrine, ale od 1.16 nikdy není, že byl odstraněn. Tím pádem něco jako Herobrine je furt mezi námi. A tohle je dneska vše, takže bych byl rád, kdybyste dali odběr a like, protože dalo to práci s editem. A tak je tady shrnutí, proč Herobrine nemusí být fake. Tohle je vše, mějte se hezky, sdílejte a čau.